Odchovanci Zubru Jakub Svoboda a Tomáš Kundrátek přišli k zimnímu stadionu v Přerově k mé aréně pilovat střelbu. Pánové, jak často sem chodíte, Jakube? No, dneska je to poprvé, ale chceme chodit častěji. Tomáš, jak jste se na tom domlouvali, že sem přijdete a budete tady trénovat? Tak my vlastně po celé léto trénujeme spolu, takže jsme se dohodli, že už je na čase, už nám to za chvíli začne, tak je pilovat tu střelbu, aby nám to tam padalo v sezóně. Jakube, jaký je Tomáš Kundrátek parťák na trénování v létě? Výborný, on má už ho strašně moc keců a strašně ho náš pan trenér Tomiga má rád, ale jinak je super. Tomáš, jak se vám trénuje pod kondičním koučem Tomášem Tomigou? Jaké to pro vás je? Není to pro vás moc velká dřina? Tak pro mě je všechno moc velká dřina, ale k Tomášovi už chodím 10. rok, takže on už ví, co na mě platí a jak říkal Kuba, že u toho moc povídám. On to nemyslel tak, on myslel, že to moc hecuju, takže spíš tady takhle. No, ale jo, hrozně vždycky každý léto přijedu a trénuju Tomáše Tomigy. Jakube, pomáhá vám to hecování ze strany Tomáše? Jo, no to je takové hecování, že se u toho člověk zasměje, takže je to velice dobré. Tomáši, máte přitom nějaké vtipné průpovídky nebo nějaké různé žertíky, vtípky? Já si myslím, že vždycky s úsměvem, když se jde do tréninku, tak to jde lehčej, takže se snažím odlehčit tu těžkou práci, co tam máme, takže musí se určitě trošku s úsměvem a nějaké ty srandičky tam u toho jsou. S touto tréninkovou jednotkou jste spokojení, Jakube? S kterou myslíš? Tady s tou na zimáku. Tady s tou na zimáku, no tak říkám, jsme tady poprvé, ale jo, už mi bolí ruce, už je to dobrý. Co na váš, respektive na tady tento váš počin, podle vašeho názoru říká váš bývalý kouč, pan trenér Verlík? No jak pan Verlík trošku nadával, že se u toho nedá pracovat, co jsme slyšeli. A já si myslím, že z naší strany to míří vždycky do brány, jenom do sítě, takže já si myslím, že si nemá na co stěžovat. Pánové, vám oběma děkuji za rozhovor, ať se vám v přípravě daří.